to dovedu, tak, to mluví, tak bude to krásný, různý, milostný, který si užíváme spolu tady s Gabriou na představení, protože tam se vošáváme různě na sebe tohle. To taky vošáváme. A bude to milostný duet Kleopatry Antonia. Dobře, tak. Se na to těším. Opět ještě máme se vysvětnout. Všech zárodků i napětí, tak zůstaň jen v mém oběti.